Tak čau, přátelé. Hey brother. Yeah brother. My brother. Hey brother. Hey brother. Už leda jsme masírováni tím, že elektromobilita je cestou ke světlým zítřkům. Osobně jí také fandím, i když v mnohem menším měřitku. Mám totiž elektrokolo, což považuji za perfektní moderní výdobytek. Co se ale auta týče, nikdy bych neměnil poctivý benzín za něco, co nemá skutečný dojezd a v případě vybití baterie jste prostě v koncích. O ekologii, ač mi nikdo také nemluví, když výroba baterií s sebou nese mnohem větší zátěž na životní prostředí než těch pár emisí z benzínového auta. A o ceně energie už vůbec nemluvě, obzvláště v současné době, když ledí bruce nahoru. Není proto k pochopení, proč Evropská unie tolik na ty elektromobily tlačí, nejspíš chce, abychom se už vůbec nehnuli z místa. What? Teda já se hnu, když mi na elektrokole dojde baterka, můžu pořád ještě šlápat. Ale do elektromobilu benzín nenaleješ. Jak se o to podle zpráv pokoušela jedna Američanka u Tesly. Tedy ona ho nalila, ale do napíjecího portu.